Hostem Fénix Rádia 30. června 2013 v pořadu Hvězdy jako hvězdy byla Eva Foldová, zpěvačka. Evo, jak se ti líbilo na Fénix Rádiu? No úplně báječně. Musím říct, že atmosféra super, takže jsem tady úplně v pohodě. Je to tady, fakt máte to tady moc hezký. Jaký byl Luboš jako moderátor? No skvělý. Se vzájemně doplňovali, moc mě nedusil, čehož jsem se bála, takže dobrý. Evo, jak jsi se dostala ke zpívání? No, ke zpívání jsem se dostala úplně náhodně, že jsem potkala Milana Kokštejna, muzikanta, kterýmu jsem zaspívala. A ten usoudil, že bychom mohli něco vytvořit, takže jsme začali spolu spolupracovat a vytvořili jsme vlastně i kapelu Elf Band pro to, aby mě doprovázela tato kapela. Jak dlouho zpíváš? Tak zpívám od malička a co se týče s Milanem Kokštejnem, na tady té úrovni zpívám tak 2 roky. A zpěv si studovala? Ne. Takže samouk seš ve zpívání? Ano, je to prostě ve mně, takže jediný studování, tak nejlépe v koupelně a v autě. Říkala jsi, že máš kapelu, můžeš nám kapelu představit? Ano, takže bych ráda představila solového kytaristu Milana Kokštejna, klávesy Vojta Zakouřil, basová kytara Jaroušek Klein, doprovodná kytara Jeň Aulický a bubny nás doprovází Péťa Nepil. Máte nějaké webové stránky? Ano, mám webové stránky jako zpěvačka Eva Foldová, takže www.eva.foldova.elfband.extranky.cz. Co děláš kromě zpívání? Podnikám. A prozradíš nám, v čem podnikáš? Podnikám u klidové služby. Tak, Evo, ty máš dneska narozeniny, já to na tebe prásknu, protože máš narozeniny, tak já mám pro tebe dárek. A mám pro tebe obrázek, který nám nakreslil Ríša z mateřské školky Paletka v Litoměřicích. Ukaž nám obrázek na kameru a můžeš Ríšovi něco vzkázat. Tak ten je krásný. Tak to Ríšánku já moc děkuji. Usoudila bych, že to je Fénix. Tady to ptáček Fénix. No a sluníčko úplně nádherný, takže ještě jednou Ríšánku moc děkuji, to se ti povedlo. Tak a ještě mám pro tebe jeden dárek a to je na klíče. Děkuji mnohokrát. Taky Fénixe, no tak to si hned pověsím někam. Usoudím, na který klíče mám jich dost. A teď už předávám slovo Dáše Brožíkový. Ahoj Evo. Ahoj Dášo. Já jsem tady za humanitární sdružení Perspektiva a přinesla jsem ti tak jeden malý dáreček. Děkuji. Tak to taky Fénix Radio, Fénix Ptáček. Krásný, děkuji. Další Fénix Ptáček a přijdeš ještě někdy na Fénix Radio? No určitě budu ráda, když budu znovu pozvaná, protože opravdu se mi tady moc líbilo. Tak my se budeme těšit. Ahoj. Já taky děkuji. Mějte se.